Ahoj, my vás vítáme u našeho dalšího dílu, naší diagnozy bez obalu. A dneska se budeme věnovat Parkinsonově chorobě. Ahoj. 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 No, koukám, že nám to dneska půjde. Dobře, takže vrátíme se zpátky k Parkinsonově chorobě, ještě jsme nezačali. Tak jdem. Co to je vlastně? Parkinsonova choroba je prostě pro tebe nemoc. Ano. Jo. Ano. Je to nemoc, která ovlivňuje mozek a způsobuje potíže s pohybem. Lidi, kteří mají Parkinsona, můžou mít třes rukou, pomalejší pohyby, stuhlost svalů a problémy s rovnováhou. Jo. Není to tak, že já teda nevím, ale já každý ráno, když vstávám, tak mám pocit, že jsem super stuhlá. Nemáte Parkinsona. Ale to není ono. Jo, to není Parkinson. Ono by se dalo říct, že ten popis toho je typický, že to pozná ten člověk. Když vidí opravdu rozjetýho Parkinsona, tak si myslím, že jde jakoby lehce poznat. Spíš, aby to ty lidi poznali i na sobě, že jo, a ne na těch ostatních. No, to už je věc další, no. To. No, každopádně máte stuhlý ty svaly, problémy s rovnováhou. Ty se popisují hodně, teda ty problémy s rovnováhou a pomalejší pohyby. Proč ty pomalejší pohyby jsou, k tomu ještě dojdeme. Stává se tohle všechno proto, že z mozku nebo v mozku ubývá jedna důležitá látka a ta se jmenuje dopamin, jo, která pomáhá řídit pohyb toho těla. Dopamin v našem těle je velmi důležitá chemická látka, kterou můžeme ji taky nazvat, nebo někde uvidíte, že ji mají napsanou jako neurotransmitter. Jo, to je dopamin. Můžeme ho tak nazývat. Funguje jako takový posel, a to se právě dostáváme k tomu, proč se to děje, proč jsou ty pohyby pomalejší. Protože ten dopamin funguje jako posel mezi nervovýma buňkama mozku. Pomáhá přenášet signály a ty signály ovlivňují věci třeba jako pohyb, náladu nebo motivaci nebo něco tomu podobného. Potom ve finále vlastně to vypadá tak, že třeba například chceš udělat nějaký pohyb, mozek vyšle signál přes nervové dráhy, ten dopamin pomáhá tento signál přenést. Jo? A pokud je toho dopamínu málo, tak ty signály se ztrácejí a jsou slabší. A proto je pomalejší ten pohyb. Jo? Představte si tam toho týpečka, který tam přebíhá v podobě toho dopamínu v tom nervovém vláknu a vy si řeknete, že chcete podat hrnek s kafem, ale ono to tam jako nedotočí tak rychle. A proto ten pohyb je buď trhavej, nebo je to pomalý, nebo mezi tím můžete na to zapomenout, že jste vlastně chtěli vůbec ten hrnek. Jo. A v tom je právě ten dopamin. Jo. Je to vlastně v souvislosti s tou Parkinsonovou chorobou je ten dopamin dost klíčový. Protože ten nedostatek toho, jak už jsme řekli, způsobuje problémy s pohybem, mozek nemůže správně řídit ty svaly, vede to k tomu třesu, k té stuhlosti a k dalším příznakům. Tělo si vyrábí ten dopamin samo, ale když je jeho hladina nižší, může způsobit různý zdravotní obtíže a proto se u Parkinsona často snaží léky dopamin nějakým způsobem nahradit nebo podpořit jeho účinek. Ale my si dopamin můžeme nějakým způsobem dotvořit sami. Určitě. Nějakým zdravým životním stylem, pohybem a všema těma věcma, ne? Třeba i tou rehabilitací, že jo, která tam pak je i klíčová, což si řekneme třeba zase na konci. Jo, to fyzické cvičení, zdravý životní styl, to budeme furt obmílat dokola. Psychická pohoda, zase všechny tyhle odvětví. Dobrá nálada, prostě navyšuje to ten náš, prostě tu hladinu toho našeho dopaminu v tom těle. Samozřejmě u každého je to konkrétní jinak, jako každý jsme jiný člověk. Jo. Přesně, zase ta individualita přístupu, klasika. Přesně tak. Tak, v léčbě té Parkinsonovy choroby se často používají léky, které se nazývají levodopa. Jo. To je v podstatě takový jako stavební kámen pro tvorbu toho dopamínu. Jo. Aby
aby se ten dopamín mohl zase vytvářet, tak mu prostě dají nějakou základní desku a ono třeba, a ta levodopa je ta základní deska. To podpoří, že jo, jakoby tu tvorbu toho dopamínu. Jo. A díky tomu se ten dopamín, si to tělo ten dopamín vytvoří samo. A díky tomu se ty příznaky, nebo díky té levodopě se ty příznaky, jako je ta třes, stuhlost, můžou zmírnit. Jo. Parkinsonova choroba stále spadá do nemocí, které nejsou zatím vylečitelné. Pouze se dají zmírnit. Dá se zmírnit celý ten průběh toho Parkinsona. Tam bych zase třeba doplnila, že zase podle toho, v jaký fázi samozřejmě se diagnostikuje ten Parkinson a souvisí to taky s tím, jestli se v té fázi, já nevím, tam je nějaký rozvoj 5 až 7 let, se říká, než jsou viditelný nějaký příznaky, tak zase je důležitý, v jaký fázi třeba ty léky se nastaví, že jo. Že někdy prostě úplně ten třes nebo tohle, ty různý, co jsme si říkali na začátku, ty příznaky třeba úplně potlačit zas tak rychle nepůjde jako u jiných, třeba když to je v té rané fázi. Určitě. Kromě těch léků, ale to jsme už taky zmiňovali, je důležitý fakt ten pohyb, cvičení, protože vlastně díky tomu pomáháme udržet ty svaly, jo? Protože ty svaly díky tomu, že nedělají ty správné pohyby, postupně začínají chabnout. Začne to celý ochabovat a u těch starších lidí, kteří už to nemají tak jako třeba my, ještě pořád to můžeme nějak dohnat. Není to ani tak jednoduchý, ale pořád to můžeme nějak dohnat. Ty starší lidi už to nedoženou, tam je to ochablý už věkem a ještě tímhletím o to víc je to potom horší. Tam už je dobrý, když přesně mají zase návaznost té péče, veškerých těch oborů, který by měly být u té léčby, nejenom jakoby léky, že jo, ale i ta rehabilitace, která vlastně by měla být doplněná různými logopedy, psychologi a tak dále. Všechno pak podrobně řekneme, a tak je důležitý ten komplex zase, té terapie ve všem v tomhletom. Je to tak. Vidíš to? Já ti pořád říkám vždycky jako, jasně, přesně tak, je to tak. Jo? Jo? Jo. Ta levodopa zdá se být jako teda jeden z těch nejúčinnějších léků. On jich je samozřejmě strašná spousta různých léků. Tím nechceme vyzdvihovat levodopu, jo, to vůbec ne. Nemáme žádnou spolupráci? Ne, to ne. Ale jde o to, že to je jako, zdá se být zatím jako velmi účinná, ta levodopa. Aspoň ze všech těch studií, které jsou, tak to tak je. Ale má taky samozřejmě jako všechny léky nežádoucí účinky. Jo. Při tom užívání té levodopy může docházet k neklidům, k nevolnostem, k problémům s trávením. Já mám ale pocit, že poslední dobou je všechno tohleto se všem jako spojený. Já teda jsem zrovna zastáncem toho nečíst letáky. Ale v tomhle případě bych si to asi přečetla, ale neberte to tak, já vždycky říkám, co se týče letáků, oni tam sakra musí napsat úplně všechno. Úplně. Jo, tam se do těch letáků musí napsat vždycky všechno. Už jenom z toho důvodu, že oni se tím vlastně chrání. Takže to neberte tak vážně, ty letáky. Právě a na druhou stranu zase ten lékař není o to, aby vám doporučil něco, co by mělo tomu zdravotnímu stavu ještě víc přitížit. Jediný, co bych vyzdvihla a sledovala, a je to jeden z častých problémů při užívání té levodopy, nazývá si to odborně teda dyskineze, kdybyste to někde viděli, abyste věděli, ale v překladu pro naši diagnózu bezobalu jsou to nechtěný mimotělní nebo mimovolný pohyby. Jo? Je to tak, že prostě z ničeho nic sebou začnete škubat. Jo? Nemusí to být úplně, že škubnete hlavou, jak jsem ukázala, ale ucítíte to. Je to něco jako tiky. Známe to všichni prostě. Jo, mě třeba často tiká oko. To si myslíš? Když se rozčilím. Ne, ono to jde i vidět. Jo, mi říkala, ale někdo to má, že si myslí, že mu tiká oko a netiká. Fakt, jo. No, a já jsem minule měla tady, ale mi takhle... Ale tak to zase není Parkinson, že? Ne, to není, ne. Jsou to mimo. To už jsou zase jiné. Jenom jsem chtěla říct, že ty tiky, který k tomu jako je to tak prostě. Třeba zrovna tyhle mimovolný pohyby se mohou objevit klidně až jako po delší době užívání té levodopy.
A proto ta léčba je velmi individuální. Jo. Lékaři vlastně hledají správnou dávku, takže pokud budete tímhletím léčený, tak se nebojte, až půjdete k tomu neurologovi říct, mám problém s tímhle, stává se mi tohleto. Jo, protože on díky tomu zase nastaví jinou dávku toho léku. Jo, nebo jinou kombinaci, aby se vlastně tohle všechno minimalizovalo. Jo. Samozřejmě existují nový směry, nový výzkumy, který věci se snaží prostě nějakým způsobem jako u všeho, u všech těch velkých diagnóz, i malých samozřejmě, ale tohle jsou, jako jsme si povídali o diabetu, častý, že jo, no, taky. Jsou prostě, je to je velmi častý onemocnění a všichni se snaží, kdo se tomu věnuje, přesně tak. Někam zase jít dál, aby třeba to bylo vyléčitelné, možná, jo. Existuje teda několik různých směrů, který se dějí, který jsou někde teda se snaží o to vylepšení. Jedna z nich je třeba genová terapie, kdy se snaží opravit nebo nahradit tu poškozenou část v tom mozku pomocí genů. Pak se teda dělá stimulace mozku, což teda jako Frankenstein. Kdy se teda používá takzvaná hluboká mozková stimulace, kdy se do určitých částí mozku implantují elektrody. Tak zase je to třeba je to hudba budoucnosti. Jo, jako proč ne? To jo, super. A díky těm elektrodám vlastně oni pomáhají zlepšit kontrolu toho pohybu. Samozřejmě se vyvíjejí nový léky, který mohou líp ochránit ty nervové buňky nebo je upravovat hladinu toho dopaminu jinýma způsobama. Super je to jedna z důvodů, proč se vás praktický lékař nebo jakýkoliv jiný lékař ptá na historii nebo co u vás v rodině. Maminka, tatínek, jo? Už se dost ustupuje od babiček a tak dále. I když zase já třeba zase si osobně myslím a i jako z vlastní zkušenosti vím, že spousta těch nemocí jde přes koleno. Přes generaci, jo. Takže bych tam ty babičky pořád nechala teda, ale ať je to tak, jak to je. Každopádně vy to mějte na mysli. Vy víte, že babička měla Parkinsona, vidíte, že na tátovi to taky v nějakém věku už to začíná vidět, prostě nechte se vyšetřovat dopředu. Jo, ať to ti lékaři vědí. Jo, ta hladina toho dopaminu se dá zjistit samozřejmě. A pokud bude nějaká nízká, můžeme nějakým způsobem začít pracovat od začátku. Jo. Přesně, než propukne vůbec nějakým stylem vlastně tohle onemocnění. Přesně tak. Je to stále velká výzva, ale výzkumy vypadá to, že postupně zlepšují ty možnosti léčby a tu kvalitu toho života. Ale kvalitu života můžeme ovlivnit tou tvojí rehabilitací. Přesně tak. Tím, že vlastně já udělám takový shrnutí, co všechno pro ty naše pacienty můžeme udělat, co se týká v rámci rehabilitace. Jak už ze začátku Míša říkala, vlastně postup toho onemocnění. Za prvý je plíživý. Jo? Dost často začíná neurčitýma příznakama. Může tam být nespavost, můžou tam být přesně i takovýhle obtíže, ta stuhlost, může tam být stuhlost šíje. Velice často ty pacienti s Parkinsonem jsou viditelní, že vlastně nemají mimický pohyby. Oni jsou takový strnulí prostě. Jo, to samý, takový ten klasický třes v horních končetinách a dost často mají problém s chůzí, s tou rovnováhou. My na to můžeme reagovat vlastně formou té rehabilitace tak, že samozřejmě komplexnost té péče tam mě určí, že já půjdu na tu rehabilitaci. Jsme u neurologa, jsme u nějakého psychologa, budeme tam zařazovat logopeda, budeme tam zařazovat ergoterapeuta. Všechny tyhle odvětví jsou velice důležitý a měly by být propojení, aby v podstatě ta rehabilitace byla pro toho pacienta co nejlepší cestou a vlastně co nejlepším cestou, aby mu pomohla v té jeho dané situaci. Znamená to, proč třeba logopeda? Z toho důvodu, že jak ta nemoc postupuje, tak ty pacienti vlastně tím, že nejsou ty vzruchy tak, jak mají být, přenášený v tom mozku díky tomu dopamínu, tak dochází k tomu, že ty pacienti mají různý typy poruchy řeči. Jo, to vznikne v průběhu toho onemocnění, prostě nikdo vám neřekne, vznikne to tady, tehdy prostě, ale může to tam být. Ten logoped už zase musí tomu pacientovi pomoci a pomáhá mu prostě artikulace, pomáhá mu s tou mluvou, aby byla přesná, jak má být. Jo, aby zase nedocházelo k tomu, že pacient je depresivní a tak dále.
zase už mě to navazuje na nějakou cestu té psychologické pomoci. Já jsem chtěla říct, že že vlastně to není jenom jako, že ten týpeček, který tam běhá v podobě toho dopamínu, který tam teda v tomhle případě není, nebo je ta hladina nižší, tak to není jenom, že o pohybu. Jo? Je to právě i v tomhletom, ono to dojíždí do všech těch různých center v tom mozku, který máme, a není to jenom o tom, že tím to vlastně začne celý. Jo? Ale to není taky úplně pravidlo, že to začne tím pohybem. Může to začít klidně tím, že začnou ty lidi jako koktat. Jo? Třeba například. Nebo ztrácet slova, nebo neumějí se vyjádřit tak, jak to potřebují. Nebo zakopávají, často zakopávají. To už je potom právě o té komplexnosti. A zase jsme u toho, vy budete vědět, že za sebou máte babičku, která měla Parkinsona, a oni to ty doktoři mezi sebou budou vědět, řeknou si to, nebo vy jim to řeknete, přijdete s tímhle problémem a už je tam ta návaznost. A už může se diagnostikovat zase bližším směrem. Jo? Tak, to máme logopedii. Jo? Proto i by měla být v té komplexnosti té péče ten obor. To samý psychologie. Měla by tam být taky obsažena, protože ty pacienti samozřejmě můžou být zase depresivní, může tam být nějaká zmatenost prostě v celém tom, že se jim nabourá ten životní styl, protože nejenže vlastně Parkinsonova choroba byla dříve spíš braná jako u starších pacientů, ale bohužel se dá s touhle chorobou setkat vlastně i u pacientů mezi 40. vlastně 50. rokem. Jo? A jak jsem zmiňovala, opravdu ta nemoc jde plíživě, takže ty příznaky jsou neurčitý a nikoho nenapadne, že nespavost může být i nějaký riziko, který může být spojený s touhletou chorobou. Jo? Zase, prosím nás, ne, že nespíme, že všichni máme Parkinsona, je tam víc těch příznaků, který vlastně ukazují nebo poukazují na možnou tuhletu diagnózu. Proto ta psychologická podpora měla by zase být v podstatě v průběhu celým tím onemocněním, že ty pacienti se můžou odkázat, když prostě mají nějaké výkyvy i nálad a tak dále, aby prostě jim bylo pomoci tímto směrem. To máme logopedii, psychologii, neurologie, že jo, tam musí být na prvním pořádku, samozřejmě ten praktik, různé sledování, odběry a tak dále, a přicházíme k té fyzioterapii, k té rehabilitaci. Tam vlastně proč ta rehabilitace? Vlastně, když si řekneme, že to je porucha mozku, no protože přesně jak Míša říkala, on vlastně nedodává ty vzruchy, kam by měly jít do toho celého těla. A buď můžou vznikat přesně nějaký ty tiky, může vznikat porucha koordinace celého těla. Dochází tam vlastně k špatnému stereotypu chůze. Jo? Ty pacienti ztrácí rovnováhu díky vlastně tomu, že ty svaly nevědí, nepřijímají ty informace, jak mají, a nevědí, jak mají pracovat. Takže vlastně typická vlastně pro toho Parkinsonika je to, že ten pacient je strnulý, není žádný vlastně mimický výraz v obličeji a chodí tak jako trhaně a někdy se vlastně jde a úplně se zastaví. Jo, to je takový to zamrznutí typický, což je pro Parkinsonika. Takže ta fyzioterapie jde tím směrem, že se snaží ty pacienty vlastně učit to, aby ten krok byl plynulý, nebo aby ta chůze byla plynulá, ten krok byl dlouhý a aby uměli udržet tu koordinaci. To je přesně, jak si říká, že vlastně je potřeba postílit ty svaly, aby drželi nám tu páteř, prostě ten střed toho těla, aby byl pevný, a nějakým stylem ty pacienti, když zakopnou, aby prostě úplně si nenatloukli. Protože bohužel další rizikou téhle choroby je takový, že tím, že to postihuje tu chůzi, tak ty pacienti opravdu dost často mají úrazy. Velice jako vážní, protože nejsou schopní, když už jsou starší, že ty svaly jsou slabší, tak oni nejsou schopní nějakým způsobem to zastavit tak, aby si nenatloukli opravdu někdy i vážně. Jo, z toho důvodu je ta rehabilitace, co se týká vlastně té koordinace toho těla, posílení těch svalů, velice důležitá. Dost často je fajn tu rehabilitaci dělat v takovém rytmickém stylu. Oni potřebují, aby jedu, jo, prostě fakt, abyste nezadrhávali v té chůzi a měli ten rytmus tam, a je to pro ně daleko lepší jakoby pro naučení a pro koordinaci toho, že mají ty podněty prostě, jo, takže to je fajn. A co jsem se dočetla, koukala jsem právě na tu rehabilitační kliniku v Berouně, určitě o tom spousta z nás slyšelo, tam je víc jakoby odborností, ale
mě zajímala ta rehabilitace a tam vlastně mají speciální program pro ty Parkinsoniky, kde vlastně oni mají všechno dohromady. Mají tu logopedii, mají tu rehabilitaci, mají toho psychologa, toho neurologa, ergoterapeuta. Ergoterapeut je ještě důležitý vlastně pro tu jemnou motoriku a tak dále, aby jsme nezapomínali, nevím, jíst příborem, že jo, aby nás učili tohleto, posilovali jsme tu jemnou motoriku, ten by tam taky měl a mají to komplexně v jednom. Takže ten program je dostupný vlastně v tomhletom veškerým. A to je v Berouně, jo? Jo, přímo v tom Berouně, a že to se mi velice líbilo. Tam jsou docela dobrý ohlasy na tu rehabilitaci celkově, že tam jako různý typy diagnóz, ale tohle mě zaujalo, že oni mají tu komplexnost té péče vlastně v jednom, což je naprosto super, si myslím. Jo? Takže i podívat se třeba na různý programy těch jiných rehabilitačních klinik, že jako toho odvětví je daleko více. Určitě po celé jako České republice, jestli jste tady, já nevím, v okolí Prahy nebo z Moravy, myslím si, že se dá najít. Jsou i různý typy lázní, který se na to specializují. Takže člověk vlastně může jít i tím směrem. Jo, ale říkám, je potřeba zase dodržovat nějaký postup v rámci jako všech nemocí. Měla by tam být nějaká pravidelnost prostě kontrol, nedlabat na to a prostě užívat to, co máme užívat a snažit se prostě všechny ty příznaky zpomalit, aby s tím člověk mohl fungovat co nejlépe, prostě co nejdéle bez nějakých omezujících prostě projevů té nemoci. Jo, zase zařadit rodinu do toho, přátelé, nechat si pomoct, to je taky strašně důležitý. Jo, mluvit určitě o tom, prostě nebát se tohohle z toho. Tímhle jsem to chtěla uzavřít, že opravdu prostě tam je ta rodina, je potřeba do toho zapojit, pokud nemáte rodinu, domácí péče, praktický doktor vám určitě rád poradí, na koho se obrátit, pak fungují ošetřovatelky, který vám pomůžou potom se umýt, základní hygienické věci a tak dále. Současně s tím v podpoře s tou rehabilitací funguje to dohromady, potom to celé funguje. Pokud bohužel to zachytíte pozdě, už je to rozjetý, ta nemoc trvá x let. Jo, právě, není to tak, že prostě jste jí dostali za ruku, prostě už jí mít nebudete, protože už vy tady nebudete, takhle to není. Jo. Zase je to stejný jako u toho Alzheimera, který už jsme probírali. Málo který člověk umře na Parkinsonovou chorobu. Jo, to právě, v podstatě není takováhle diagnóza. Jde o to, že vlastně vy jak jsi říkala o tom, že ty lidi spadnou třeba, nebo jak nemají ty koordinované pohyby, jo. Prostě oni spadnou a pak se může něco stát, ale určitě neumřou na Parkinsonovou chorobu. No, přesně, no. Dobře, tak jo tak kdyby myslím, cokoliv, pište dotazy, my děkujeme a budeme se těšit příště. Na další díl. Ahoj. Se, ahoj.